To toho bohužel nedělám. Ne, já bych aspoň dal mu šanci, že by mohli. Abych se nedal, abych bojoval, abych byl ve hře prostě, jo. A já měl takový kámoše, jsem mnohem starší. A na to se šli kaňou, jsem vždycky na ty závody, ty věci jsem zrápnu, vole, schodník, víš, co si všechno. Úplně odvrtný války. Já jsem se tam myslela, že jsem přišla Po ránu, co lepší po ránu. Když to dořídí. Já nikdo to maminka.